zvedněte petice, zvedněte svůj hlas. Chceme slušnou vládu! Chceme slušnou vládu! Chceme slušnou vládu! Tu akci hlavním organizátorem je iniciativa Milion chvilek pro demokracii, která již zhruba 40 dní vlastně vede petici, v níž žádá, aby se Andrej Babiš vzdal funkce. K dnešnímu dni se nám podařilo sehnat skoro 250 000 podpisů. Proti tomu, že premiérem České republiky je trestně stíhaný člověk, navíc vedený jako agent STB. No, já jdu vyjádřit především nesouhlas s vládou Andreje Babiše, s tím, že již několik měsíců vlastně nám tady vládne vláda bez důvěry v parlamentní demokracii, bez podpory parlamentu, takže asi proto. Jsem tady proto, protože jsem tady byl před 29 lety a myslel jsem si, že už nebudu muset řešit nikde u vlády a u moci soudně trestaného člověka, STBáka a komunistu. Bohužel je to tak.